Už otvírá se kabaret a ožívá sám. Zas nový program dnes k vám letí. Jak na dlani je malý svět a kdo by si přál nahlédnout může kromě dětí. Nad vchodem září světla neonová, svým jasem kolem jdoucí z dálky zvou. Jak zavůní, když letí muška banánová, za písničkou sem všichni jdou. Kabaret, kabaret, zve vás představení. Kabaret, kabaret, smutek úsměv změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret, pojďte s námi si hrát. Začíná kabaret, same všechno porzle. Dejte pozor, vážení. Jako prsten, který sílu neznámou má, kabaret plní tajná přání. A na kouzelnou flétu jako v pohádce hrá, zde různé příběhy jsou k mání. Láska i písně, kousky orchestrální, kostýmy, palec, zkrátka šert a smích. Máme tu pro vás taky scénky aktuální, jít domů byl by prostě hřích. Kabaret, kabaret, zve vás představení. Kabaret, kabaret, smutek v úsměv změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret, pojďte s námi si hrát. Začíná kabaret, samet všech obor zled. Dejte pozor, vážení. Vás zdravím a vítám u televizních obrazovek. Tohle zařízení jsme si sem vzali z toho důvodu, abyste na tom byli stejně jako diváci doma. Už je to asi tak 3 roky, co jsme natáčeli 8. až 11. díl kabaretu U dobré pohody. A tak jsme vás všechny chtěli pozvat na inventuru kabaretních písniček, scének a výstupů, které se nejvíce líbily. Kdysi kdo si řekl, ženu ani květinou neuhodíš. Tohle jsme si tedy říkali my taky, když jsme připravovali směs písniček o květinách pro ženy. Tak tedy dobrou pohodu a můžeme začít. Agaty bílé žalují vám nezměrnou bolest, že v srdci mám. Odešlo štěstí, život mi lhal, v srdci vzpomínku mi zanechal. Až květy jasmínu zase rozkvetou, pod nimi ve stínu zase budeš mou. Ty květy bělostné, jak padný sníh, řeknou, jak sladký je ten lásky hřích. Olivo, olivo, olivo zelená, řekni mi, olivo, co má milá dělá. Má milá voní rezedou a páni s ní nic nesvedou. Od máje totiž do máje má milá věrná je.
dám ti tu růži, růžovou růži do vázy broušení. Ať mě svou vůní, růžovou vůní osladí loučení. Tvé oči jsou modré jak chrty, tvé rety jsou jak rudý mák, a mé srdce kvůli nim trpí, ty nevíš a netušíš jak. Když jsem šel od Anduly, voněl jsem levandulí. Veď to máky v poli a mě srdce bolí, že tam zaorali naše místo pod to poli. Na podzim, když květou jižiny, podívám tak sám, tak samo jediný. Dolejší hospodě hrála muzika, každý se svou dívkou hned tam pospívá. Já nesu vám ty chryzantémy krásné se vzpomínkou a tichou nadějí. Snad řeknou vám, že se ty chvíle šťastné do těch mých snů zase vracejí. Jak se tak dívá, už lete jíva, tak vlajky vlajte a ty hudbo pěkně hraj. To tam je bláto a vypadá to, že přijde jaro, přijde, bude zase máj. Že přijde jaro, že bude zase máj. No tak vy, soudruhu Chvojko, tvrdíte, že venku je zima, že tam chumelí. A tady u mě v mé kanceláři, že je příjemné teploučko. Jistě, že venku je minus 8 stupňů a tady, i když špatně vidím na teploměr, je, odhaduji, že je tak 22 stupňů. No. A co když je tomu právě naopak? Jak to naopak? No naopak. Co když tady u mě v kanceláři jde přímo o zápal plic, jaká je tu zima? A venku, že kvetou třešně. Ale už samotný fakt, že máme prosinec, to vaše tvrzení vylučuje. Kromě toho je tady zálovní ústřední topení, i když vidím byť i trochu sfušovaný. No, já vidím, že jste člověk, kterému je pravda nade vše, že? To je pravda. Už jsem se pokoušel několikrát proti tomu něco udělat, ale já už jinej nebudu, soudru osobně referente. Nebudete. V tom případě je mi ovšem líto. Já se prosím dobře nerozuměl. Jak líto? No ne, vás mi není líto, vám naopak blahopřeji k takové povaze. To znamená tedy, že jsem... Ano, to znamená, že se nehodíte pro místo, o které se ucházíte. Děkuji vám. To nechápu, mám nejlepší doporučení. No vidíte, tak to zkuste někde jinde. Vaše schopnosti neodpovídají našim požadavkům. Děkuji jak, vám. Jak to můžete odhadnout jen tak, bez zkoušky? Ne, zkoušky právě proběhly. Bohužel neúspěšně. Děkuji vám, mějte se hezky, zkuste to někde jinde. Další, prosím. Já jsem nějaký pištora, soudruhu ředitel. Já nejsem ředitel. Můžu? Samozřejmě, posaďte se. Tak vy jste soudruhu Pištoro, posaďte se. Ano, já jsem. Vy jste soudruh Pištora Ignác a ucházíte Ignác. Se na základě inzerát našeho inzerátu o místo, že? Ale já jsem četl, že hledáte muže pro úkoly se zvláštní poslání, tedy oboru zvláštní poslání, soudruhu ředitel, já jsem vždycky měl... A můžete mi říci, proč přicházíte až dneska? No, to máte... Pardon, proč jste nepřišel včera, jak bylo domluveno? To bylo domluveno. To máte tak, soudruhu náměstku. No, nejsem náměstek. Ale mohu, vy byste mohli. Podívejte, nebojte se nazývat věci pravý jmén. Já se nebojím, jde pak, právě naopak snad. To máte, jak mě včera potkala taková zvláštní nehoda, babička najednou strašně zle a že tedy
umře, nebo co, víte, no ne, to taky požehnaný věk, 96 let, taky vezu rychle do nemocnice, taky se ní tam dovez, samozřejmě, že jsem si taky vyžádal potvrzení ošetřujícího lékaře. Kde pak máte to potvrzení? Vítr, víte? Já spěchám potom k vám, jdu po mostě, najednou vítr, pšc, a potvrzení bylo ve Vltavě, no. Ovšem, vy jste si musel uvědomit důležitost takového dokumentu, ne? To jsem si taky uvědomil, samozřejmě, taková prekérní situace, já jsem okamžitě do té Vltavy skočil, abych to potvrzení zachránil, a ne... Než jsem kraulem vyplaval se šlajsny na ten vlnolam, co tam... Na lámu vlny. Potvrzení bylo pryč. Tak jsem vylez, stojím, koukám a vidím celý mokrý, říkám si, no takhle, Ignáci, přeci takhle mokrý. Ty můžeš jít, žádat o místo pro úkoly se zvážním posláním. Vy jste nedostal telegram? Ne, to jsem nedostal. No prosím, tak ani na ten poštovní úřad se člověk nemůže spolehnout. Já to všecko vylíčil, věřte mě. 18.40 je zase pryč. No, dobře. Ostatně já jsem rád, že jste se neutopil. No, včera byla teplá voda příroda. Jděte teď v prosinci? No jistě. Promiňte, vlastně, já bych se vás nerad dotkl. Já jsem totiž členem klubu pražských otužilců. My jsme trénováni a zvyklí na plus 4 nad nulou, tedy 4 Celsia. Včera bylo 6. Ale vy mě nevěříte, soudruhu doktore, co? Ne, no, co bych vám nevěřil, samozřejmě. Já vidím, že máte velké štěstí. Ano, to já jsem dítě štěstěný. Narodil jsem se v květnu, ještě k tomu v neděli, jo. Počkejte, ovšem tady v dotazníku uvádíte narozen 6. června 25. 25 se uvedu? Ale ne. No jo. Znáte přece poměry na farách, ne? Starý farář byl strašný sklerotik. Na místo květen napsal červen. A navíc to byl latiník. On psal i ten květen z C. Cvěten, víte? S tím se si docela jist, tady co říkáte. Byl jsem u toho, ne? No tak. Jsem viděl. Maminka byla vštěstně celá bez sebe. Kmotra tam měla 8 dioptrií, to si vůbec nevšimla, to pro ní nic neznamenalo. Bylo dobrý všecko. No a tatínek ten s radostí nad tím, že se mu narodil kluk jako buk, podívejte na mě, že jo? Tak ten byl tak v podroušeném stavu, že nás vynesli tenkrát oba. Ovšem později jste musel... Jak později, ano, si... později. To ovšem daleko později, strýc Krištof, později, až při zápisu do první třídy, ten na to přišel. Jenomže to víte, co za tu dobu všecko uplyne. Farář starý, sklerotik a latiník zemřel. Přišel nový, teda byrokrát, no. Zůstalo při tom cervu, no ale měsíc tam, prosím, no. Mám na tom záleží, soudruhu, docente? Vůbec ne. Nejsem docent. Vůbec mi na tom nezáleží. Naopak, já vám mohu sdělit, soudruhu Pištoro, že jste přijat. Tak tohle oceňuji. Blahopřeji k vašemu rozhodnutí. Aby se tomu rozuměl, člověka, jako jste vy, hledáme už půl roku. Můžu taky? Jo, samozřejmě, prosím. Jednu napak, potom, že... Hledáme už... Děkuji. Tak, já si myslím, že vám práce u nás bude vyhovovat. Mm. Zajímavá, interesantní práce. Kolik? No tak, 2,5. Dva a půl. No ne, no samozřejmě prémie. Různé odměny, podíl ze zisku. Pokud nebydlíte, máte naději na přidělení podnikového bytu? Dáte si kafičko? Velice rád. Boženko, kafičko. No tak, abyste to mohli věděl. Promiňte, já bych opravdu rád věděl, no tak, co tady budu dělat. Občas se nám stane, že nesplníme plán. Nevyhovíme kontrahentovi. To je běžné. Lidé si stěžují. To víte, lidé jsou různí. Píší na nadřízená místa. Dokonce do novin. Podívejte, jak žasno. Kde na to berou čas? No? No víte, jsou takový šourové. No tak sem tam taky něco nedodáme, zmetek nám uteče, nebo zboží dojde na místo určení špatně zabalené, nebo rezate, nebo dokonce vůbec nedojde. No v podstatě sami lapáli. No. Takže vaším jediným úkolem bude, abych tak řekl, zdůvodňování nedostatku. A abych to řekl zcela přesně, vymýšlení výmluv. To je moje.
Tak pojďte sem, podívejte se, tady mám ještě několik restů po tom vašem předchůdci. Tak, zítra pojedete do Peček a vysvětlíte, proč lokomotiva na 16. koleji, která tam stojí, jo, nejede. Jo? A kdyby si někdo všiml, že nemá uhlák, jo, tak vy už si něco vymyslíte, že jo? To je směšné. Bude potles. Pozítří navštívíte lázně v Pardubicích a pohovoříte, proč vany, které jsme jim dodali před týdnem, potečou za týden. Neslyšíte? Já už ten potles slyším. Výborně. No a konečně tady v Chrudimi budete jednat o ledničkách, které hřejou, ale nechladí. Přesvědčím. A tady je to ostatní, jo? Ustaň. Tak si to vezmete a... Dobré hodiny. Jo, prosím vás, ještě jedna věc. Nezapomeňte si koupit teplé prádlo. Já teplé prádlo? Tedy... Teplé prádlo. Promiňte, soudruhu, osobní referente, ale to je poprvé, co vám tedy přesně nerozumím. No tak váš předchůdce totiž v nápravném zařízení trpí chladem. Rozumíte? Beru! Přečtem klasiky Shakespearea a Moliéra, výběr máme veliký od rána až do večera. Až si přečte klasiky, pozná každá hodná dcera za večera, jak nám může jít, jak nám může jít, jak ta láska začíná, chceme se ptát. Strašně zajímá na každý pád. Když se ti dva políbí, co bude dát? Hádej, co si všechno neslíbí, povíme si. Až si přečtem klasiky, Nezvala a Monsieur Zolu, výběr máme veliký, nahoru a zase dolů. Jak nepoznat zklamání, slzy a pláč? Jak se v lásce zahání falešný hráč? Když se ti dva políbí, co bude dál? Hádej, hádej, co si všechno neslíbí, povíme si. Až si přečtem klasiky Shakespearea a Moliéra, výběr máme veliký. Přečte klasiky, pozná každá hodná dcera za večera, jak nám může jít, jak nám může jít, jak nám může jít, jak nám může jít. Pardon, na okamžik. Pokud by se někomu zdálo, že náš výběr má jaksi jarní aktuálnost, já bych to chtěl všechno vysvětlit. Každá reminiscence a každá vzpomínka má svoji chronologii. Začali jsme jarem, no a ke konci roku se pomalu, ale jistě propracujeme. Taky, že nám se nemusíme věnovat jenom 8. března, abychom nedopadli jako jeden můj přítel, který se manželce věnoval opravdu velice sporadicky, až jí to rozčílilo a požádala o rozvod, prý manžel na ní za těch 6 let promluvil akorát 3x. A právník říká, no a kolik máte dětí? Jak to kolik? 3? Tedy, aby naše inventura byla jaksi kompletní, začali jsme jarem a teď hubky, šupky na kolo do letní přírody. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám předvedl svůj hudební vynález. Je to 7válcový hrací poloautomat s 2 programovými okruhy a s ruční brzdou. Přístroj je pozoruhodný zejména tím, že jsem ho sám vymyslel i zkonstruoval.
Pochopitelně, jako každá novinka, má i tato své drobné nedostatky. Převodové soustrojí jde poměrně stuha a občas dochází k přesmyku záznamových válců. Doufejme ovšem, že to dneska nebude zlobit. Mezi 6 válců s nahrávkami Marinarelli, Lehké kavalérie, Dostaveníčka, Humoresky, Bolera a Už troubějí na horách jeleni jsem na zvláštní přání dramaturga ještě zamontoval Montyho Čardáš. Doprovodu mé produkce se ujal sám Václav Hybš, dirigent orchestru stejnojmenného jména. Konec? Ne, to je předehra. Takže začátek. La! Everybody boogie boogie, bílá kryška myška, vidí stále před očima samé lidi, samé lidi, samé lidi, samé lidi. Bílá myška opilá,
opřeně před sebe civí, bílá myška na mol zbytá. Velice se tomu diví. No, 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 no. No, no, no. No? No, no. No, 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 no. Kéž by byla nebyla. Kéž by byla everybody boogie boogie, everybody boogie boogie. Dali jsme jí do pastičky slaninu a na slaninu kapku džinu, kapku džinu, kapku džinu, aby sousto zapila. A teď chudák v pasti leží, děsí jí přízraky lidí uhází. Které v delíriu vidí. Nechoď, pojď sem, pojď to dospíváme. Ano. Kéž by byla nepila. Ale to je jiná opera tohle. Já vím. Kéž by byla nebyla. Everybody boogie woogie, everybody boogie woogie. Nechci vidět, jak se trápí, obraz jsem si zapomenul. Proto piju, proto piju, proto piju se všech sil. Na zdraví té myšky piju tak dlouho, až v delíriu. Deset jiných myšek vidí. Jsem moc zvědavej, co řekneš teď. Ubohá rusalko bledá. No ale že je to z jiný opery, z Prodaný nevěsty. Ne. Kdo ji prodal? Vodník. Ne. Od koho? Vodník. Moment. Já myslel od Dvořák a. Už nechceš nic vědět, jo? Nebudeš se na nic ptát. To mě stačí. Ani o tom, jak byl umazaný na zádech. Kdo? No, Blodek. Blodek byl umazaný na zádech? Co umazaný? Ten byl špinavý. Přímo? No, a oni ho chtěli očistit a on říkal, to nechte, to já sám operu v studni. Hergo, to je hlas. Je materiál, co? Ha, ty by si se s tím stát mohl i živit. Jo. No to si ani nevěděl. Už budeme pokračovat, jo? No teď už no. Vlastně už chybí jenom... Kéž bych se byl ma, neopil. Kéž bych se byl No, já vím. Kéž bych se... Kéž...
než bych se byl neopil. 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 Jsem Pilarová. No, po kapce džinu. Mirečku? Mirečku? No. Už bude 8. Ať to nezmeškáš. Ať to nezmeškáš. Říkáš něco? Ne. Máš tady kafíčko, cigaretky, židličky jsou připravený, já jsem tady taky. No. Tak mě tady máš. Co je dneska v televizi? Veselohra. Já jsem se těšil, že budu mít poklidnej večer. Zase, abych sebou celý večer mlátil smích. Hraje v tom Funěs. Louis de Funès. No tak na to se konečně dá snad tak ještě trošku koukat, no, když je člověk doma v pohodlí. Děkuji. Prosím? Já sice nejsem zrovna dvakrát fanda, víš, na tenhle ten cholerický humor. No ale prosím, nakonec lepší. Něco než to. Vidíš? Já nic nevidím. Tak vidíš. No počkej. No zapnutý to je. To přece není možný. Nerozumíš. No to není možný. Teď to včera ještě šlo, ale podívej se. Ale ani obraz, ani zvuk. Nedělala jsi s tím něco? Já, Mirečku, já kolem televize jenom po špičkách. Kam jdeš? Nic se nestalo? Bodka. Nestalo se nic? Zvrkla. Nestalo se nic? No. To je škoda. No. To je jako naschvál. No tak jsme nahraný, no. Nevíš náhodou, co dávají na druhém programu? Dovol, drahokame, abych se usmál. Podívej se, jak bych si to řekl, když nejde první program, tak logicky to dá rozum, nejde ani druhý program, rozumím? To je všechno na stejný drátky, víš? No. Kam jdeš? Pro noviny. Noviny si už dneska čet. Tak si je přečtu ještě jednou. A nemohu si zavolat? Zavolat? To můžu. Haló! Televizního
opraváře, samo sebou. Televizního opraváře, určitě. A teď půjdu schánět televizního opraváře. To můžu udělat zítra, stejně přijde za týden. No, ale kdyby jsi ho zavolal dneska, tak by taky přišel za týden, ale o den dřív. Dnes večer samozřejmě jsou ulice plný televizních opravářů. To je naprosto logické. V každém vichýři sedí jeden jako sejček, na chodníku se válejí televizní opraváři, nudou si, koušou nechty, čekají, až já přijdu a požádám je, aby mě laskavě opravili televizor. Já to chápu. Ale nechápu, proč to nemůžeš říct klidně. Já to říkám naprosto klidně. Já tě slyším. Na mě nemusíš řvát. A nechápe mi! Kopel na koberec! Promiň, ale já nevím nic o tom, že bych klepal popel na koberec. Já zase vím, že to je tvoje specialita. Ten popel okamžitě nejpozději i hned laskavě uklízí. No ano, určitě. Hladovej, teď budu uklízet popel z koberce. To určitě. Myslím tě, Hladovej, tak víc na večeře. No tam. Teď si mi ještě ke všemu do toho popele šlápnul. Jsem si to rozšlapal jako hroch. Ještě se v tom můžeš vyválet. Já jsem ten koberec ráno luxovala. No, není to vidět. No, samo sebou. Samo sebou. To, co dělám já, to pro tebe není vidět. To, co dělám já, to je pro tebe dobrý, tak sotva, abys si na to odklepal popel. Tak počkej. My se celý večer budeme bavit o popelu. Ano, výborně, prosím, pokračuj. Pokračuj o tom popelu dál. Je to strašně napínavé. Tobě se nesmí nic říct. Ty se hned nafoukneš, jako balón, jako koza na jeteli, pojeteli. A pořád z tebe něco padá. A vždycky na koberec. Jenom peníze, ne? To se pořád bavíme ještě o tom popelu. Nejde o popel? Ne, tak o co jde? Jde o princip. O princip! Já pořád o co jde, ono o princip! Já bych po tobě mohla uklízet celý den. No, to bys mohla, to bys měla, já nevím. Tobě je to fuk. Tak co mám dělat? To se mám obrátit v kozle, nebo přestat kouřit, nebo co? To mám vzít pro vás a jít se zastřelit do rybníka? Jseš zbytečně hysterický. Stačí, když se příště strefíš do popelníku. A dost! Jdeme! Pro takovou maličko, co pak jsem vysypal za celou popelnici na ten koberec, nebo co? Upadl mi ždibec pitomého popela na pitomý koberec, který notabene koviny za moje peníze. Za moje těžce a tvrdě vydřený peníze. Schválně jsem to neudělal. No, že schválně bys to měl udělat. No to je vrchol. Já abych ti snad byla vděčná za to, že se doma zouváš. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, jak dlouho ty vydržíš kvákat o každý pitomosti. Víš, co je neuvěřitelný, že tyhle ty pitomosti se u nás odehrávají denně. Denně! Dneska! Denně to je málo! Každou hodinu! Každou hodinu! Ale každou hodinu, každých 10 minut, ano! Dneska fůra popele na peršanu, včera rozlitý pivo u lednice. Maličkosti, pro tebe jsou to maličkosti, ale... Stokrát nic umořilo osl. No, nevypadáš moc umořeně. To je vtipný, to je ohromně vtipný. V pátek si utrousil v kuchyni kus sprejtu a odnes si ho na podrážkách až do ložnice. Já se ti nedivím, že jsi věčně hladový, protože ty všecko, co dostaneš na talíř, vybrindáš. A vždycky na koberec. Tak to je vtipný. Opravdu, tohle to je skutečně k uvádění. Jak je to vtipný. Ty si snad zapisuješ, co já dělám. Tíhle! Dost, já už jenom! Já se nezvyrušil. Neřvi na mě. Já za to nemůžu, že nejde televize. To je sen všechno. Na mě se to všecko jenom zdá. No tobě,
Tobě totiž stačí, aby vybouk televizor a v tu ránu je z tebe hula. Televizor, prosím tě! Co to bude? Mě to úplně fuk! Rozumíš, já na tu bednu kašu! Když na to přijde, ano, chytnu na to, vyhodím z okna. Aha, že jsi to už dávno neudělal. Já to jednou udělám! A tebe, to si pamatuj, tebe! Co mě? Mě z toho okna vyhodíš taky? To jsi chtěl říct? Původně chtěl, ale řeknu něco jiného. Tak to řekni! Podívej se. Když já udělám doma něco užitečného, a to je každou chvilku. Co například? To je takových věcí, že si to nepamatuju. Ne, já taky ne. Například druhdy jsem, jak jsem to, že ano. Nebo ten těsnění u toho kohoutku jsem utěsnil ještě víc. Já jsem to těsnil. Těsnění, to si nám utěsnil. No, jsem utěsnil. Jenže si přitom překroutil trubku a museli jsme vybourat půl koupelny. Koupelny. Ty jsi mi chtěl přibít skobu do zdi, jenomže od té doby máme místo 3 místnosti 2. Ale za to větší. Ty jsi mi koupil ten uhňahňavej koberec. Ale co já z toho mám? Jenom to, že mi na něj bez přestání pleteš kopel. Kopeš pletel! Popel! Tak jsme zase u toho! Už jsme zase u toho! Popel a popel, popelíček, to je naše! Popel, popelíček, to je naše! Už jsme u toho, výborně. Kam jdeš? Vstajte v lichu. Do hospody, jo? Tady se bude luxovat. Tady se bude gruntovat. Tady se bude pucovat, čistit. Tady bude tak čisto, že se tady nedá ani bydlet. To ti říkám já. Zavoláme kukavus, trus, špínu, hnilobu, špebláto, to všechno veme za svý. Já doufám, že to tvoje pitomý, jednotvárný kvákání vezme za svý sebou. Rozumíš? A ti ho nebudu. Já jsem starý, nemocný člověk, já se nesmím rozčilovat. Prosím tě, když ten televizor nebyl vůbec zapnutý. Podívej se. Prosím tě, možný. No, je tam, ale to je trandě. To znamená, někdo tam něco dělal a rozpojil to. No to jsem byla já, jak jsem luxovala, no vidíš, že jsem luxovala. My jsme si zaluxovali. Tak to zapni. Co se stalo? No. Počkej, kolik je hodin? Proč? Ty někam jdeš? Ne, že ještě stihnem toho funěze. No, to je 8 pryč, to. Definujeme se. To může být tak 8 pryč, to nám utekly akorát titulky. Slyšíš? Cuk. Už je tam. Funě. A teď přichází ten pravý okamžik pro šanzon. Prosím, stlumte světla. Ještě trošku. No ne, tak zas moc. Děkuji. Potichu nastoupí balet. Děkuji. A my si vypůjčíme světovou píseň. Český text použijeme od Jiřiny Fikejzové. Ze zájezdu jsme vyzvedli Juditu Čeřovskou a všichni společně navštívíme Řecko, abychom při loučení mohli říct Akropolis adie. Akropolis, adieu.
jiný vítr začal vát. Dva lidé jdou teď prázdnou pláží, už každý sám v té chvíli ztrát. Akropolis, adieu. Vzácné mince těch pár dnů si sebou vzít. Slib návratu a píseň Akropolis, adieu. Akropolis, adieu, čas je jít, jak vzácné mince těch pár dnů si sebou vzít. Slib návratu a píseň Akropolis, adieu. Akropolis, adieu. Vám to líbilo? Už máme končit? Ne, no ne, já se jenom ptám, abyste nebyli náhodou překvapeni, až bude taková malá přestávka, protože jsme téměř v polovině pořadu a to se vždycky zakládá nový záznamový pas a já bych tedy využil této nucené přestávky. Někteří se rozloučili s Akropolí, jak jste právě slyšeli, jiní s Kváskovicemi, to podle toho, kdo jaký dostal devizový příslib, ale pravda je, že léto máme za námi a že fouká ze strnišť. Přichází podzim se svými chmurnými náladami a plískanicemi a to je taková ideální doba, kdy člověk rád vzpomíná na mládí. I my jsme zařadili malou vzpomínkovou směs, ale ještě dříve, tedy ne, že bych se chtěl vnucovat do vaší přízně, rád bych vám zaspíval jednu písničku, jihoamerickou, tedy píseň pro zahřátí, ke které jsem se kdysi velice pracně učil text. Tak je všechno v pořádku? Všechno připraveno? Ano? Tak můžeme jet. To jel jsem jednou do města, to jo, kde je hezká nevěsta, to jo, vybral jsem si náhodou, to jo, holku nádhernou. Jako lusk, jako lusk, jako lusk, fajn. Not, not, hair, hair, no, no, ho, ho, cool, cool, fajn. Rád, že jedu do města, to jo, kde je hezká nevěsta, to jo, usedl jsem na meska, to jo, aby mě k ní nes. Pak v báječné víře, že úkol svůj chápe, já pohladil zvíře, nevěda, že tápe, že má v hlavě vákum a šťasten jak blázen, že láska mě čeká. Já v srdci měl plamen, jak od velkých kamen, to chytla touha má a cesta tak dlouhá, jen pozvolna míjí. Mezek se loudá, moje zloba sílí, chtěl by zas žrát. Vždyť se žral už cukr a vypil všechno pivo. A pak jako kufr si lehl na břicho. Je to šedej ďábel. Tak co, vstávej, vstávej,
Vstávej, vstávej, síčáku, hej, hop, hop. Vstávej, vej, síčáku. Hej, to se mi ulevilo, čelo se mi spotilo, venku však byl velkej hit, osušil mi líc. Byl jsem zase na mesku, myslel na svou nevěstu, jaký bude šaty mít, zda mě bude chtít. Potom pohledl jsem na řeku, řekl mesku počkej tu, já se v řece vykoupu, a vyhlil zas pit. Vlezu teda do řeky, v řece byly ještěrky, zuby na mě cenili, mně se líbily. Aha, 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 ty jsi zlá, totiž jedna z ještěrek, kdo by to byl do ní řek, o mě zájem je byla, až mě chytila. Aha, ty jsi zlá, ty jsi na mě strašně zlá, kdo by to byl, taky řek, že ta jedna z ještěrek, o mě zájem bude mít, že mě bude chtít. Mám svou lásku mám, ty jsi zlá, ty jsi na mě strašně zlá, ta ještěrka se dojala, že mě krutě zajala, já se vrhl zpět na břeh, chytit znovu dech. Já to dávno říkal, že žádné zvíře snad není zlé, kde však je ten hloupej mezek měl tu stát, sičák mezek nebyl tam, kde na břehu byl zanechán, jen voda přece vařila, jako zběsila. Málo vím, málo znám, měl tu stát, tak půjdu sám, tak šel jsem pěšky do města, kde je hezká nevěsta, vybral jsem si náhodou holku nádhernou. Jo, prosím vás, kdybyste byl tak laskav. No, prosím. Vy jste tady správce hřbitova. No tak správce se zrovna nedá říct, co bych tady spravoval. Víte, tady se na nikom nedá moc pravit. No. Tak vy jste jako hrobník, že ano? No tak hrobník se taky zrovna nedá říct, to víte, hrobník už dneska není žádná pracovní kategorie, že jo? Já to tady tak trochu udržuju, no, v tom chátrání, to víte. No tak to je jedno. Pane... Prokouk, Josef Prokouk. Prokouk, jo, tak aby jsme se dostali k věci, pane Prokouk. Já jsem doktor Vobtáhlo. Doktor Vobtáhlo. Vobtáhlo, počkejte, Vobtáhlo. Nejste vy náhodou takový malej tlustej s brejlema? Co? Vidíte, že jsem štíhlý a bez brejlí. No jo, to je pravda. Tak to je možný, že budete nějaký úplně jiný Vobtáhlo. No, no o co vám jde, pane doktore? Ale tady je hrobka rodiny Knapových, víte? A... No tak to je pravda, ale těch Knapových je tady víc, no, víte? A takřka v každý hrobce leží nějaký jiný Knap. No jo, tak to je samozřejmě, jenom že tihle Knapovi měli tady ve městě kamnářství na náměstí. Jo, no tak ty jsem znal dobře, no jo, starý Knap chudák měl krásnou smrt. Ten se vám jednoho dne ráno probudil a zjistil, že už nežije. Ale to jste na omilu, pane Prokou, protože já? Starý pán Knap kamnář žije a je v domově důchodců v Libochovicích. Ježe, to tak můžete tvrdit, teď má tady ve stínu pumpy hrobku. Hrobku tady má, ale neleží tady. No, kdyba by teda ležel, přece nepřivez někam do cizí hrobky. Teď vám říkám, že v žádné hrobce neleží, protože je naživu. A který chytrák vám nakukal, že je naživu? No, já to musím vědět, já jsem jeho zeď. Zeď? Zeď. Počkejte, vy budete spíš jeho syn, ne? Zeď, já mám kamnáře Knapa dceru. Dceru? No vše. Tak to je jiný Knap, kamnář, Knap jenom dva syni, dceru on neměl. A nebo jestli vy nejste ten druhý jeho syn, to je taky možný. Zeď, já přece musím vědět, kdo jsem, ne? No jen aby kamnář Knap měl dva syny, ten jeden se oženil, brzy na to zemřel a zůstala po něm vdova. Tak to je možný, tak je to nějaký jiný Knap. Ale jiný Knap, žádný jiný kamnář Knap. A vy jste si teda nevzal Knapovou dceru, ale snachu, pane. Tu vdovu po mladým, ty vás objeli teda. Prosím vás, já musím vědět, koho jsem si vzal, ne? No je nabí. Neměla ona dítě? Moje žena? No tak napovíc. No dceru má. No tak vidíte, že je to ta vdova. Prosím vás, to je moje dcera. No, ne, nemůžete... Když tomu věříte, co by vám to vyvracel. Já přece musím vědět, kdo je moje dcera, ne?
Nemůže to být vaše dcera, když otec dcery umřel. Kdyby vy jste byl její otec, tak byste musel být ten umřelej syn starýho knapa, což je velice nepravděpodobný. Vy byste snad mohl být jedině ten druhý jeho syn, což nejspíš taky asi budete. Já jsem si napřed myslel, že jste váš bratr. Ale pak jsem přišel na to, že jste to ví. No ale teď si zase myslím, že vy přece jenom budete váš bratr. Váš jinak vy byste musel být po smrti, že jo? A to vy, jak je vidět, zřejmě nejste. Podívejte se, já jsem nikdy žádného bratra neměl. No. Pro boha, ani nevíš, že měl bratra. Přeci, jak to, že nevíte, že jste měl bratra, škoda, že nežije, abych vám ho ukázal, no tak přemýšlejte chvíli, třeba si vzpomenete. Víte se, nebudete mě učit znát mé příbuzenstvo, musím vědět, jestli jsem měl nebo neměl bratra. Tak se no. Na to zeptejte sválně sestry starého knapa a vašeho bratra od Kojila, jestli jste to nebyl vy. Vy už si na to nepamatujete, co? Na co? No, kdo vás tenkrát odkojil? Dovolte, to se nedá pamatovat. No, tak se na to zeptejte sestry starého knapa a vám to řekne. No, no. A co? Víte, no. Žádnou sestru nemá, ten má jenom bratra. Je, bratra přece mě nebude chtít tvrdit, že váš bratr byl odkojený bratrem starého knapa. Ten má sestru, pane. Měl, pane Prokop, protože sestra kamnáře knapa minulý týden zemřela. Je, zemřela, vy jste dneska samá legrace. Jak mohla umřít, když sem denně chodí brečet na hrob. Ještě včera jsem ji upozornil, že brečí sice dobře, ale na cizím hrobě. Dívejte se, pane Prokop, vy jste to nějak poplet, protože sestra kamnáři knapa zemřela, byla spopelněna a já jsem přišel proto, jelikož chceme dát její urnu do hrobky rodiny Knapový. Je, Bůh, vy koho jste spopelněl a koho jste chcete dát do hrobu? Nepak, pane, to já musím přesně vědět, co je to za popel, já tady za to ručím, že jo? Počkejte, já vám mohu ukázat úmrtní list? No to mě můžete ukázat hledacos, jak může být někdo spopelnělej, kdo ještě vůbec neumřel, že jo? Jak může sem někdo chodit na hrob, kdo ještě to je vůbec, dejte mi... Prosím vás, podívejte se, tady máte úmrtní oznámení, že Marie Joudová zemřela a to vám musí stačit. Ukažte, já si to s vámi přečtu. No. Oznamuje mi, že zemřela dnes naše sestra, teta, snacha, matka, babička. Prosím vás, těm Joudovým vymřela skoro celá rodina. Jak já můžu vědět, která z nich je zrovna sestra starého knapa? Nepak, pane, dokud mě k tomu popelu nepřenesete její fotografii, její otisky prstů a její vlastnoruční podpis, že zemřela, tak vám tu urnu do hrobu nedá. Já se přece nenechám zavřít, že jo? No tak počkejte, ale prosím vás, dejte se. Jsem Polda Zeman z Košíř, na holky jsem jako lev. U zvonu, tam je můj Herbert, tam pěstujem tanec zpěv. Mě má každá holka v merku, se mnou k tanci nechce jít. Morcet sakrajt, já to umím, já znám holku propotit. Že nemiluju moc řečí, na holku se podívám. Už je škeble usazená, no to vědí, že to znám. No ne, vždyť jsem starej kujon, každej plac mám v malíku. Usadil jsem od jak živa třeba 10 maníků. U zvonu je candrbál, je tam holek plnej sál. Tam, kde kryčí voják šmec, jo, u zvonu tam je hec. U zvonu je candrbál, je tam holek plnej sál. Tam, kde kryčí voják šmec, jo, u zvonu tam je hec. Hvězdičky, hvězdičky, vy krásně svítíte. Miláček se na mě hněvá, vy o tom nevíte. Miláček se na mě hněvá, vy o tom nevíte. Miláčka se zřeknu, svobodná zůstanu. Vás, milé hvězdičky, vás milovat budu. Vás, milé hvězdičky, vás milovat budu.
Dlouho jsem v lásce laboroval, než jsem se vůbec zamiloval. Byl jsem hoch, jenž sehnal kde co moh. Mýval jsem poměr s kadeřinou, ta měla obchod se zvěřinou, tož i mě znát chtěla, intimně pak přišla Máňa, Táňa, Fráňa, Aneška. Ta mě honí ještě do dneška. Tak jsem jí napsal, slečno ctěná, ty mě můžeš být ukradená, já mám teď svou dívku věčně usměvavou. Já chodím na rande s monoklízou. Lid, lid, lampam, lid, lid, lampam, lid, lid, lam. Každý den v půl osmé za remízou. Lid, lid, lampam, lid, lid, lampam, lid, lid, lam. Když se pak přitlačím k moně Líze, lid, lid, lampam, lid, lid, lampam, lid, lid, lam. Ona díhochu můj, to je kríze, lid, lid, lampam, lid, lid, lampam, lid, lid, lam. Ahoj! Vandrovalo děvče z mladé Boleslavy, mělo oči modrý, celý uplakaný. Vandrovalo děvče od potoka k řece, přepez převozníčku, modrooký děvče. Já tě nepřevezu, dokud mě neslíbíš, hubičku neb dvě, neb se mě tu zelíbíš. Povinčujou si tu Lendu, co mám s mojí Nandou, vychovaná jistě není mezi žádnou bandou. Holka z Hobry jako víno a rozumí rumu, u kocandů v sále jsem s ní v kole v jednom tumlu. Carararara, umcaj, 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 Nando, ty jsi tam vyšforová. Ty mě nemík, tak si hotová, dicinky snad stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato, Nando, ty jsi tam již porová. Ty mě nemík, tak si hotová, dicinky snad stojím za to. Nando, ty jsi moje zlato, bájo. Netrapte se, rodičové, že já se v noci toulám. Hledám sobě potěšení, kterého doma nemám. Až já své potěšení najdu, tak jako vy ho máte, pak budu doma sedávat, jako vy sedáváte. Nejradši z celého týdne neděli jen, tu mám rád, praštím s jehlou i s cihličkou a jdu s holkou tancovat. Krátký sáčko obléknu si a na hlavu klobouk dám, v rukavičkách a lakýrkách jako lord pak vypadám. Já jsem ten čupr Lojzíček, krejčí firmy Rohlíček. Umím tančit vršováka, čupr, polku a šlapáka. Holky se o mě perou, mě dokola furt berou. Umím s citem milovat a též kolovat. Paní mistrové, se líbím, ta je čupr jako květ. S panem mistrem prý nic není, ten při šití usne hned. Skoro denně do desíti večer spolu sedíme. Kluk až narodí se, co se mluvit bude, už víme. Ten je jako Lojzíček, krejčí firmy Rohlíček. Celý to on na mou duši, jeho nos má ba i uši. Mistr Blažen bude koukat,
kolíbce jej houpat. Pak řekne ženě rohlíček, celý lojzíček. Tak jsem si vzal zase dneska lepší kvádro na sebe. Doberek mě sice teče, ale to mě nezebe. Jen se cestní mašličku mám a kabát moc fajnovej. Když já přijdu k šusterovům, říkaj, že jsem fórovej. V těhle šatech oblečenej jsem tam tuhle taky byl, když jsem si mou Karolínku u šusterů namluvil. Šusterovům do Karlína chodí moje Karolína. Jistě každý nad tím žasne, jak mi k tělu pěkně pásne. Šusterovům do Karlína chodí moje Karolína. Jistě každý nad tím žasne, jak mi k tělu pěkně pásne. Já jsem prosím Koudela Švec, známý tovaryš. Nedělej je, proto jsem se nasek a la pliš. Kam poplavu, to už znáte, pro mě holky jsou. A ty se dnes na mý kapse Nobl vypasou. Koupím já jim po preclíku pivu, nějakou rybičku. Jak utratím přes tři šouvky, musím dostat hubičku. Jo, na Mariánce, tam se tancuje. A holka miluje a lásky užije. Jo, tam se žije jí a pije tram taratata. Jo, tram tarata, tram tarata, je. Venco, půjč mi bandu, nebo tě klepnu. Jo, na Mariánce, tam se veletí. A facka přiletí a holka odletí. Jo, tam se žije jí a pije tram taratata. Jo, tram tarata, tram tarata, je. Každej poslí prchně, pozor na zrcadla! Na Mariánce vždycky jen já tvrdím noblesu. Kdo se pere, tam já křičím jako Spartesu. Nejradši mám holku z David z Čupr fabričku. Poslední by za Candrnaj dala spodničku. Za deseti halíř foukaj muzikanti do pleku. A já skáču jak v cirkusu do rána bez oddechu. Jo, na Mariánce, na Mariánce, tam se tancuje. A holka miluje a lásky užije. Jo, tam se žije jí a pije tram taratata. Jo, tram tarata, tram tarata, je. Hoj tam párek, hoj tam dva. Jo, na Mariánce, tam se valetí. A facka přiletí a holka odletí. Jo, tam se žije jí a pije tram taratata. Jo, tram tarata, tram tarata, je. Ve velikém tempu a tak nás vůbec nepřekvapí, že už je rok za námi a zimu máme zase na krku. Někomu uteče rok velice rychle jako naše kabaretní inventura a pro někoho je takový rok k nepřečkání a náš program se mu zase zdá málo veselý. Jo, humoristé, ti to měli vždycky těžké, zvláště na konci roku. Víte, že některý humorista se přímo třese, jen když slyší slůvko Silvestr. A tady, myslím, by se hodila taková malá bajka. V jednom městě žil muž, který střádal, aby rozmnožil svůj majetek o barevný televizor. Když si ho koupil, dozvěděl se o tom soused a dostal vztek a zaklel hrom do police, takovýhle barevný televizor bych chtěl taky. A dupnul si. Jak si dupnul, uklouzla mu noha, zlomila se a pojišťovna mu zaplatila 10 000. Takže si koupil barevný televizor a ještě mu zbylo. O tomhle se dozvěděl první majitel barevného televizoru a trošku mu to bylo líto a dostal vztek, že jeho soused přišel k barevnému televizoru tak lacino a dupnul si taky. Jenže jak si dupnul, tak televizor spadnul z poličky a rozbil se. A z toho plyne mravní naučení. Když už máš televizor, dupání ti nic nepomůže. A tak nezbývá, než abyste s úsměvem na rtech sledovali závěrečný blok, který vás kdysi před půlnočním přípitkem pobavil a rozesmál.
Byl jednou jeden kabaret, vám bylo sotva 20 let. Pod rampou hnědý klavír stál a vy jste na něj z hecu hrál svý první tango. V ten večer měl jste trochu vztek, když jedna z místních baletek vás líbala, říkala, říkala, maestro tango. A když vás přišla první zlost, tak byl jste každodenní host. Sál celý na vědomí vzal, že jste si pseudonym dal, maestra tango. Když uslyšel to direktor, tak řekl vám, to je dobrý fordal na plakát, dnes bude hrát, dnes bude hrát, maestro tango. A někdo se ptal, co dál? Co bude dál? Toptal se doma každý den pod vrstvou prachu Beethoven a Chopinovi šeptal list, že není si tak zcela jistím, co je tango. To nechápal by, jak těživ, že za pár korun, za pár piv jde někdo hrát a k tomu rád. A k tomu rád, maestro tango. Proč denně čistit od rána falešný zuby piana? Nač etudy a prstoklad, bez nich se dá přece hrát vášnivý tango. Nezní to jako špatný žert, že pomýšlel jste na koncert a kde a jak vzít černý frak? Ach, černý frak? Maestro tango. Černý frak. A někdo se ptala, co dál, co bylo dál. Když přeletělo roku pár, tak stal se z kabaretu bar. To tam je hraní za pár piv, jen ozývá se jako dřív půlnoční tango. A nikdo se vám nediví, že smutný jste a šediví, jak starý sníh, jak vdovců smích. Jak vdovců smích, maestro tango. Když úpornosti pianů se nakláníte k pianu a hledáte, co zavál čas, tak ozývá se zas a zas plíživý tango. Tam dole na ně paměti, v tom zasypaném podsvětí hrstka, no teď přijde vhod, teď přijde vhod, maestro tango. Tam dole přece něco muselo zůstat, aspoň trochu hudby, byla přece tak krásná. Vzpomínejte. Johann Sebastian Bach. Poznáváte? Přátelé, skutečně, teda, taky se vám zdá divný, že jsou lidi na čtyřech místech zakončený prstama? To jsou věci, teda, vůbec, nebo divadlo, že? Mě rozčiluje na divadle to, divadlo by totiž neměli hrát chlapy. Ne, tím bych to vyloženě zakázal, divadlo by měli hrát ženský. Víte, ty ho totiž nemusí hrát. Tím, že ho hrajou celý život, ty by akorát večer dělali bilanci. A ještě placenou. Nevšimněte si ty herečky, když přicházejí odpoledne k divadu, to je přiběhna. Ano, už jsem tady děvčata, no to je, no to je, to já jsem ten napracoval, no to, já měl tady takový veliký a tady, a ta, a oni podá, a já tam, no to, jak oni jsou přirozený, ne? To jsou kouzelné věci. Nebo v šatně, kdybyste je viděli. To sedí u toho stolečku tady. Ne, no to já nemohu, ne, já jsem dramatická umělkyně, ne. No to, a to nemůžete po mně chtít, ne. V téhle paruce, prosím vás. Já mám hrát vílu a vypadám jak vidra, ne. No, mají problémy.
A to je pořád samý. Pane řediteli, ano, pane řediteli. Pane řediteli. Pane řediteli, a tu pihu krásy, tu si mám dát sem? Nebo sem? Já pak na tom je vyštit soufám, víte? Aby lidi měli komplexní pocit. Teď vleze na jeviště a vy říkáte, je, ta je krásně zpihovaná. Když ona těma píhama toho Shakespeara de facto zachraňuje. Ale ovšem, vy se mi líbíte taky. Víte, co se mi líbí na vás? Jak vy sedíte a sledujete děj. Jak na to koukáte? Zvedne se opona a hlediště udělá. Yeah. Na jeviště je nějaká papírová chaloupka a lidi. Hele, barák. Jo. Teď je tam strom nějaký z překlišky, na tom je dřevěná otlučená kukačka. Ty do ní takhle strkají klackem a lidi, hele, kukačka. Kuku, kuk, jo, jak živá, kuku. Teď na jeviště vyleze siránu, má takový ratěfák z umělý hmoty tadyhle. A manželky, hele, táto, siránu, táto, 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 táto. Aha, to není můj, táto. Táto, siránu. Si ráno. Ale co ráno, prosím tě, ty? Si ráno, dělej, co chceš. S tebou já zase někam půjdu, prosím tě. Dej mi kousnout. Je ale fešák, vy. Jak strejda z Přelouče. Ty, táto, není to on? Přelouč. Přelouč. Ale paní, nechte mě být, vy si říkajte, co chcete, paní. Přelouč. Teď ten si ráno jde po jevišti. Na jevišti jsou velikánský vrata a ty vrata dělají. Vržou, jo. Ovšem pod nima leží jeden technik a dva mu stojí na krku a on dělá. Ten si ráno vytáhne kort, udělá výpad proti tím vratům, rozhodí je, tam stojí 10 chlapů, každý má klacek v ruce. Teď spadne opona tadyhle a hlediště, jak to dopadne? Jak to, ne, já nechci, aby umřel, ne. Všem krásný jsou ty chlapi s těma klackama. Ty s tím praštějí vozem a říkají, teda co tam sedí dneska za lidi? Pojďte jdem na kafe. A vy zatím chodíte ve foaje a každej Marlboro. Přemýšlí, jak to dopadne. No já tohle zažil. Já byl jednou v divadle. Jo, skutečně. Tam ke mně přišla taková dáma. No, člověk nevěděl, jestli neplave náhodou. Ten má takový výraz. Jak když jí vymřel naráz půl rodiny tady. Takový velikánský brejl, taková intelektuálka. A hluboký dekolt. Ono to stačí. A teď na mě pořád míst. Mistře, a toho husa, toho nakonec upálej? Tak je zvídavá babice. Víte, mně se líbí takový to divadlo, kde se nepředstírá, kde je všechno doopravdy. Jak to má být, tak to je. Žádný klam, žádná faleš a hlavně přirozeně. Tam stojí ten herec na forbíně sám a deklamuje větře. Duj větře! A rvi mou kštici! Kštič, kštič! A on je holavej. No to mě podržte. To snad není možný. Nebo mně se líbí takový ty herci, jak on stojí sám, sám na rampě. Nikde nikdo okolo. Nikde nikdo. Kolikrát ani v ledišti. Teď on stojí sám, všecko okolo zhasnutý, akorát jedno světlo na něj svítí. On pořád. Světlo mé. Cesto mého života. Letě mě. Uveďte mě. A teď rupne žárovka.
přátelé, ale ona je tma a on zve furt. No to mi nikdo nevysvětlí. Ve těmeně. No jistě je ve tmě. Ale až na něj to vidí všichni. To nemusí takhle inzerovat. Nebo Vávra v Mariše. No přátelé, Vávra v Mariše, to je pro mě kabinetní ukázka toho, kam až to člověk může dotáhnout. Marišákový divadlo. Znáte? O takový děvence. Výborná, slušná, fajn, otráví manžela. Ale o to nejde. Podívejte, ten Vávra to hraje po 150. Tudíž ta Mariša mu po 150. do kafe nasype jed. Ten Vávra po 150. jde, veme to otrávený kafe i... No ale ještě se diví. Tak tady už rozum zůstává stát. Já nevím, kdyby mu ten jedali pokaždý aspoň někam jinam. Neřeknu, jdu ke kafi, vypiju ho, nic. Kousnu do špeku, jsem tu, hej. No to beru, ale takhle. Já nevím, když doma chytáte myš, vemete pastičku, pokud nejste Káně Myšilov, jo? Ne, já to nemyslel osobně. Natáhnete jí, dáte tam mandličku, pastičku dáte do špajísky a čekáte. Myš přijde, kouká, něco se jí nezdá, drbne vám do toho pazourkou, pastička sklate a ona ví, že tady žrát nesmí, že musí jinde. Ten Vávra, ne. Já mám dokonce pocit, že ta Mariša mu tam ten jet už ani nesype. Ten chlap je otrávený a priori. Ne, já jsem tohle z toho viděl. Skutečně já tohle představení zažil, vidím Vávru, jak se na jevišti žene po kafi, tak jsem vstal v hledišti, říkám, Vávro, nepí to. Nepí to, je to otrávený. Ovšem on, kafe, kafe. Tak běžím na jeviště, držím ho za ruku. Teď technici rvali mě, teď se přetahujeme na tom. Ovšem ten Vávra, loger, loger. To je narkoman. Já z posledních sil kop do toho kafe, to se rozlilo. Teď spadla opona, všem ten Vávra po mně. Říkám, pane Vávra, nepřehánějte to. Já jsem vám zachránil život. Kam zachránil život? Ty jsi mi zachránil život. Ty jsi mi zničil život. Protože jsi mi zkazil smrt. Ramona, z ní zpívá tenor jako hrom. Můj děda si pouští tu desku za den několikrát. Já nevím, proč právě tu má na diné rád. Ramona si říká, děda, to je věc. A přitom se tváří jako spiklenec. A dál si pouští desku dávno ohranou. Ramona, Ramona, buď mou. Thank you.
si brouká děda zadu má. A přitom se tváří jako Don Juan. Já stále pátrem, čím to pro Bůh asi je. Vždyť bábí je přece šofie. Vždyť bábí je přece šofie. Vážení přátelé, součástí hodnotné zábavy je i hodnotné poučení, že? Proto jsem tady právě já. Dnes si povím něco o vzniku elektřiny, ostatně, jak víte, je to mé oblíbené téma. Zvolme celkem příklad, který, abych tak řekl, se všichni dobře pamatujete ještě ze školních lavic, že? Ebonitová tyč a liščí oho neboli chvost, že? Tyto dva předměty jsou původně v elektrostatické rovnováze, že? Tedy myslím, pokud je o jejich osmou elektronovou valenční sféru. Vykonáváme-li frič neboli třecí pohyb liščím ohnem po ebonitové tyči, že? Narušíme původní elektrostatickou rovnováhu, že? A elektrony nám přecházejí plynulým tokem z liščího hnu na ebonitovou tyč, že? Ebonitová tyč má být záporně, liščího hnu kladně. Tady prosím zajímavé všimnout si té znamenkové konvence. Ačkoliv evidentní nadbytek záporně... Pardon, pane inženýre. Části se nám museli po vnější straně ebonitové tyče... Promiňte, že rušíme tok vašich myšlenek, ale myslíme, když už chcete vykládat tady divákům své vědecké objevy, že byste tak měl činit nějakou populárnější, milejší formou. Podívejte se, pane inženýre, kladné elektrony, záporné částice, ebonitová plaňka, kdo se v tom má vyznat? Podívejte se, pane inženýre, my dva, že? My jsme se vybrali jaksi ze svého středu, abych tak řekl, abychom zde jaksi zastupovali širokou, pardon, diváckou obec, ano, že jo, a abychom jaksi postupně na vás nakladli. Otázky, kamarád myslí zatím otázky. Teda kamarád myslí otázky zatím. No tak, jak vidíte, nadšením v žádném případě nejsem, tedy u nějakém nadšení z mé strany se hovořit nedá. No, ale pokud se chcete zeptat na nějakou drobnost, jaksi, že by to v zásadě nenarušil jaksi encyklopedický charakter přednášky, jaksi v zásadě souhlasím. Souhlasíte, ano, o zásadě. Nám, protože nadšení přijde samo, pane inženýre. Takže vy nám tvrdíte, že elektřina vzniká, když třeme nějakou ebonitovou záležitost liščím koncem. No tak zase si tak dá říct, ovšem pokud o širší aspekty. To teda znamená, když já si doma, jo? No prosím, jistě. Ausgerechne no, doma. V domácnosti, jistě, já chápu. Nebo přímo doma. No jistě. Zapnu žehličku. No jistě, no, nebo spotřebič prostě nějak, já vám rozumím, samozřejmě. No ne spotřebič, žehličku. Jistě, žehličku, prosím. Zapnu žehličku, nebo nějaký spotřebič. Ale jistě. Tak někdo někde musí začít leštit tyč. Aha. Ale no, samozřejmě, že ne, to jste přece pustil z úst úplný nesmysl. Samozřejmě, ta žehlička, ta je přece evidentně zapojena do sítě. Pardon, že vás chytám za pisky, pane inženýre. Ale my doma zapojujeme žehličku zásadně do zásuvky, ne do sítě. My nejsme rybáři, pane inženýre. To nejsou rybáři. Ne, já je znám. No co? Co pak jsem tady hovořil o rybách snad, nebo? O sítích. Jo, do sítě, že jsem řekl, to vás popletlo. To se musím zasvědčit. Jistě, prosím, máte pravdu. Ta žehlička je samozřejmě zapojená do zásuvky, jenže pozor, ta zásuvka je zase v jistém smyslu napájena proudem z elektrárny. A o tom jde. A o tom jde. Takže v té elektrárně, podle vás, jak vy to vysvětlujete, vzniká ten proud asi tím, že tam prostě nějak všichni jsou nějakýma lišíma ohonama, nějaký... tlitlový tyče. To musí být nějaký velký farmy na ty lišky, že jo? Musí to chytat po lesi někde do pytlu. No určitě to musí být nějak organizovaný ten odchyt, protože ta spotřeba těch ohonů je fantastická. Ostatně já jsem viděl takovou elektrárnu v Tušimicích. Tam mají takový veliký komíny a v nich jsou zřejmě veliký ebonitový tyče. Jak ti zaměstnanci ráno přijdou, hned na vrátnici každej vyfasuje liščí ohon a musí začít ty tyče leštit, až se potom z komínu kouří. No, proto se z nich kouří. Proto se z nich kouří.
ale z pana inženýra už se taky kouří. Přitom jsme ho ještě ani neleštili. Ale podívejte se, pánové, nechte toho. Vy svým rozhledem můžete maximálně zastupovat sami sebe, ale ne širokou diváckou obec. Já jsem prosím ani na vteřinu, ale na tom bazíru, ani na vteřinu nehovořil o výrobě elektrické energie. Já jsem prosím uváděl, ale na tom bazíru uváděl, že jeden z možných, opakují z možných vzniků elektřiny. Bazír, no jistě na tom bazíru, že jeden z možných vzniků elektřiny je tření. Tření. No jistě. Tomu bych možná věřil. Pamatuješ, jak jsem loni skočil do rybníka a dostal jsem ránu do hlavy? To se asi třeli ryby. Ty třel hlavou vodno. Tak je to možné. Podívejte se, pánové, jestli vám můj pokus, který jsem zde slovně neboli verbálně demonstroval, zliští mohonem a sebonitovou tyči nic neříká. Já vám ho bohužel předvést nemohu. Tam to neříká bohužel. Jistě, dejte pokoj. Já vám ho nemohu předvést. Já bohužel nemám dispozici liší ohon, že? Ale pokud je o takový, řekl bych, klasický příklad přeskoku elektronů. Poslyšte, nemáte u sebe kostěný řepe nebo želvovinu, je to prakticky to? Bohužel nic. Bohužel já mám, nic. Pane inženýře. Podívejte se. Ano. Z lehunka s ním zajedu do vlasů. Bohužel nic. Tak to byl velice trapný pokus, pane inženýře. Takhle jsem si vědu nepředstavoval. Promiňte, v tomhle případě jsem na tom de facto stejně jako slyším ohonem, že? Ano, kde nic, tu nic, ano. Pane inženýre, vlasy už vám asi nenarostou, ale liští ohon já někde seženu, já mám konec. No já bych vám jenom vděčný sám, jestli máte tu možnost. Pane inženýre, ono je lepší, že odešel. Ano. Protože mezi náma on by to stejně nikdy nepochopil. Ano. Ale já vám teda můžu říct, že já teda jaksi zákonitou souvislost mezi liščím ohonem a elektřinou chápu. Ano. Protože přece, tam, kde lišky dávají dobrou noc, tam se nikdy nesvítí. Poslyšte, když tak o tom přemýšlím, víte, ono bylo lepší, když tady byl. Vy jste úplnej tulpas. A to se vám ještě neřekl všecko. Já bych si... Inženýre, tady máme ohon, můžete dělat pokus. Čeče, tohle to není z lišky? No to není, já přeci v těchto šatech teďka nepolezu někam za liškou do nory. Čeče, kde jste to vzal? Tam vzadu byl přivázaný pes, tak jsem si to od něj vypůjčil. Poslyšte, jak se ten pes jmenoval? Já nevím, my jsme se nepředstavovali. No tedy podívejte se, já jsem měl vzadu uvázanýho psa. Je tam ten pes ještě uvázaný? No to byl váš, to byl vám podobný. Buďte klidný, je tam uvázaný. Ovšem už ne celý, kus ho držíte v ruce. Pohlaďte si ho, dítě váš. Dovolte, pánové, snad mě nechcete naznačit, že držím ruce od svýho psa? A to víte, že nedržíte, pane inženýre, buďte klidné. To by si kamarád v životě nikdy nedovolil ufiknout vašemu psíkovi ohon. I když, pane inženýre, na druhé straně psíkům se často kupírují ohony. Ale ne 12 starému německému ovčákovi. Pardon, v tomto případě nešlo o ovčáka, ale o vlčáka. Ale ovčák, vlčák, vík je to jedno a to samý. Jste si tak jistý, pane inženýre? Ovčák přeci ovce pase. A vlčák je žere. Tak tak. Vy myslíte ovčáka, jenže já myslím ovčáka. No, pane inženýre, nemáte vy to nějaký celý pomotaný? Čeče, co si to dovolujete, já bych mohl být váš táta. To věřím, že byste chtěl mít tak chytrýho kluka. Ale já už naštěstí tátu mám, víte. Pane inženýre. A ne jednoho. Pane inženýre, já vám poradím takovou mimotechnickou pomůcku. Pamatujte si. Ovčák chodí po dvou a vlčák po čtyřech. Po dvou, po čtyřech. Já už... Jo, takhle. Vy myslíte ovčáka B. A vy myslíte ovčáka A. Ale ovčák, já myslím ovčáka hav-hav. Ovčáka hav-hav. Co? No hav-hav. A pane inženýre, vlčák dělá hav-hav. Ovčák, ten na to nemá čas, ten hraje na fujaru. Ovčák dělá taky hav-hav. Ovčák taky. Pane inženýre, kuk. A jak dělá kozička? No? Kozička. Kozička? Kozička. A proč?
A podívejte se, pánové, nechte toho, nechte toho. Vraťme se k elektřině. Ano, já... samozřejmě, pane inženýr, vrátíme se k elektřině. To je ovšem ve vašem zájmu pochopit rozdíl ovčák vlčák. Ale ostatně, pane inženýr, ale vy to nechápete. Jistě. Vy to chápete asi jako my elektřinu. Teď si to vememe všechno názorně pěkně, pane inženýr. Kvůli vám. Vy budete dělat vlčáka a my dva budeme představovat dva kolem jdoucí ovčáky. Podívejte se, je to jednoduché, že ano? Já jsem ovčák A a kolega je ovčák B a vy jste vlčák C. Prosím, postavte se na čtyři. Prosím. No? No dovolte, pánové, snad nemyslíte, že tady budu chodit po čtyře? No, proč ne? Vždyť jste vlčák. Vlčák C? To je vlastně pravda. Je to takhle dobrý? Pozor, ale pane inženýr, vlčáci nemluví. Vy jako vlčák musíte poslouchat pouze povely ovčáků A a B. No prosím, mě už nepřekvapí vůbec nic. Taky vůbec nemůže, nesmí. Jste služební plemeno, máte výcvik, pane inženýr. Tak, prosím, lehni. Hodný, hodný. A zůstaň. A pojď pryč. Jak to? Od chlapa, který nerozezná ovčáka od vlčáka, si nenecháme vykládat vznik elektřiny. No a teď by to chtělo nějakou písničku, ne? Nebo radši víc písniček? Tak radši víc, že jo? Ovšem, já bych vám něco vysvětlil. Všechny písničky, které zpíváme, jsou věnovány vám, posluchačům a divákům. Ale je neuvěřitelné, že většina písniček začíná slůvkem já. Tak tedy dovolte, abych přispěl se svou troškou do mlýna i já. Zdáli přišel k vám z té země snů a bájí, píseň, to je vše, co má. Kterou snad i lidé znají. Já nesu vám ty chryzantémy krásné. Já zdáli přišel k vám z té země snů a bál. Já měla jsem o lásce jen. Já se snad tiše odporučím. Já bych se tak ráda vdávala, na muže pozor dávala, z okna mu mávala, když za prací by šel. Já se asi v létě ožením. Já se vznáším, já si létám. Já nejsem schopen říct si slovo jediné. Já se vznáším, já si létám. Já mám panenku za horama, dlouhá je cesta. Já jsem ten zajíček nešťastný. Já zdáli přišel k vám. No tak přece já zdáli přišel k vám. Já mám 9 kanárů, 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 ti mě nejdou do páru, ne a ne a ne. Zpívaj třeba hodinku, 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 ale vyvést rodinku, ne a ne a ne. Co když dáš k tomu většímu, toho menšího? Ten menší mi trucuje, že chce většího. Jo, já mám 9 kanárů, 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 ti mě nejdou do páru, ne a ne a ne. Já jsem čuprtanská, já mám ráda Franska, já Pepíka nechci.
žen. Já jsem čupr panská, já mám ráda Franska. Já jsem skutný hory, skutný hory, koudelníku jsem. Já jsem ta těžká pára, bydlím v kamíně. Já mám v levém oku skoro 4 dioptrie a v tom pravém oku pro parádu cink. A proč? A nač? Což pak, to vím, to proto, že je skutný hory koudelníku syn. Já jsem sirotek, Praze rozený. Otce nemám, matku nemám, jsem opuštěný. Já jsem malý myslivéček, sova flintu nesu. Já jsem malý myslivéček, sova flintu nesu. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu. Já mám v lese doubeček, tam bývám byl sroubeček. Já tě ráda mám, ze srdce ti lásku dám. Já mám holku mrňavou, mrňavou, Ramonskou Pitzfron a jmenuje se ona, já ji mám moc rád. Když mi chce dát hubičku, musí vlézt na stoličku, jenom tak mi pusu sladkou ona může dát. Já miluji jen vás a vaše oči šedé, že tolik je v nich krás, jak v moře hlubinách. Co slovy nikdo z nás povědět nedovede, co očí jas ve šťastných hodinách. Já miluji jen vás a vaše oči šedé a choré srdce mé chce stále o vás snít. Já líbám ručku vám a dám. Já tě mám rád, tak akorát. Já vím, že tě zase zítra uvidím. Já mám rád, než jdu spát. Od děvčete políbení, abych mohl ráno vstát, vesele se usmívat, svět se mi zalíbí, když mě děvče políbí, to mám rád, to mám rád, než jdu spát. Já viděl ten bazén náhodou. Já jsem viděl hezkou holku, stála na rohu, stála na rohu. Já chodím na rande s Monalízou. Lidlilampam, lidlilampam, lidlilam. Já mám v notesu jedné slušný adresu, mám jí v notesu dobře schovanou. Já mám doma gra, a gra, a gramofon, ten má velký mi a mi,
a mikrofon, když se do něj je a je hlas zastrčí. Gramofon mine a něco zavrčí. Na noční stolečku. Já bych chtěl mít tvé foto na šálku k snídaní, na skříni, na dveřích, na kamínkách, na pantoflích, na peřinkách, na šálku, na klíči, na hodinkách. Tam bych chtěl mít tvé foto. Já vzpomínám na San Francisco, já toho sním o Vánoci. Já bych chtěla foukat ráda saxofon. To budete koukat, jak má krásný tón. Já hledám toho, kdo by šel na čundr se mnou dopišel. Já mám ráda políra, ten rošťák. Já chci mít rád jen tebe, ty jsi mé modré nebe. Nemohu v srdci touhu skrývat, jen se dívat, přitom zpívat sladkou písničku. A proto stále čekám, na co? Že spolu půjdem někam, kde dva milence neuvidí nikdo z lidí, když se stydí dát si hubičku. Já nechci znát už víckrát jinou, srdce mé se nezmění. Já miloval už v školce dívčí smích, já tě vážně měl moc rád, fakt. Já ale pro věc nemám zápal, kam by se zdrápal, kam by se zhnal. Já tu si panám dňába i v domám hál, teď se si chováš jak lady karneval. Cikánský baron, já. Já maríny sloužil a po mořích se ploužil a každý v šivej oceán se pro mě v louži zoužil. Jo-ho-ho, tuhle mundu platím já. Jo. Za milé přijetí i upřímný potlesk. A pokud se vám náš kabaretní kaleidoskop líbil, tak zase za rok si můžeme udělat další bilanci dobré pohody. Hodně štěstí, zdraví i pracovních úspěchů v novém roce a snad vám k tomu přispěje i další pokračování našeho kabaretu u dobré pohody. Jak šíp, k vám právě letí vážení. Kabaret už má své brány do kořán. Nálež
vám líp, vyléčí každá trápení, stoupený písní vám právě prostírám. Kabaret jak dřív, je duha plná úsměvů, kabaret je klíč, co srdce otvírá. Kabaret jak dřív, i dneska dá se do zpěvu, a klídek už zvolna nabírá. Vše, co si račte přát, vám tady budem hrát. Náš palet získal řadu diplomů. Však v programu i v pauze dnes nebudem hrát štrauze. A než budete spát, chci vám slovo dát, že úsměv zdarma rozdáme tu kdekomu. Ula! Po vlnách veselí, kabaret je med a jindy zas jak bodláčí, pro nás je svátkem, ať je třeba pondělí. Kabaret jak dřív, je duha plná úsměvů, kabaret je klíč, co se otvírá. Kabaret jak dřív, i dneska dá se do zpěvu, a k ním dech. Teď právě nabíjí.